Vítejte u dnešního videa. Dnes se společně podíváme na pohádku o dědečkovi Hříbečkovi. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jednoho krásného rána se vypravil Marek společně s tatínkem do lesa na houby. Od maminky dostal košík, pití a svačinu a mohli vyrazit. V lese to krásně vonilo, byl tam příjemný chládek a plno hub. Ale jakých? Samé mochomůrky, holubinky a hříbek ani jeden. Mareček se těšil na slíbenou smaženici a tak byl velice naštvaný. A jak tak procházel mezi mochomůrkami, schválně jednu odkopl. Teda Marku, co to děláš? Zjevil se před ním dědeček Hříbeček. To se přece nesmí ničit houby, káral Marečka, ale ten se nedal. Vždyť stejně k ničemu nejsou, já chci hříby na smaženici, kterou mi maminka slíbila k večeři. Rozčiloval se Marek a mračil se na dědečka Hříbečka. A jak ty můžeš vědět, že žádné zvířátko tyhle houby nejí? A i kdyby byly jen na krásu, stejně není dobré cokoliv bezdůvodně ničit. Teď už se i dědeček Hříbeček zlobil. No dobrá, už to neudělám. Nevěděl jsem, že někdo může jíst i jedovaté mochomurky, kajícně odpověděl Mareček. To je dobře, už to opravdu nikdy nedělej. Pro každého tvora je totiž jedovaté něco jiného. Třeba kůň nemůže jíst čokoládu, ale my zase nemůžeme lízat sůl. Proto nikdy nenič rostliny ani houby. Budeš si to už pamatovat? Zeptal se nakonec dědeček Hříbeček. Ano, už to nebudu dělat, slibuji. Přitakal Marek a dědeček Hříbeček zase zmizel. Mareček šel dál a pořád přemýšlel nad poučováním dědečka Hříbečka. A když se podíval na zem, našel celou rodinku krásných hříbků. To bude dobrota. Děkuji, že jste si dnešní pohádku poslechli až do konce a budu se na vás těšit u dalšího videa.